Tento kostel je zasvěcen svatému Janu Nepomuckému. Je to takový světec, který je na mostě. Říká se lidově, jestli tady jako svatý na mostě. Působí to tak zvláštně, jako kdyby ten Jan na tom mostě nic nedělal a jen tak koukal, jak voda plyne a lidé chodí po mostě, ale na mě tento světec působí velmi pozbudivě, nadějně. Je to velká výzva, protože je v mých očích světcem, který má i naší době co říci, protože prožíval velký zápas, zápas v tom dění v církvi i v tom dění v kontrastu se světskou mocí. Minulou sobotu jsem měl svatbu v klášteře Kladruby, kde jsem na toto téma taky přemýšlel, protože ten klášter je sice hezký, ale je svým způsobem velmi opuštěný. I ta svatba tam byla jakoby něco navíc uprostřed těch turistických prohlídek a to mě působilo trošku jako smutně a zároveň ten se tak zamýšlel, vedl mě tak zamýšlený nad tím, jak daleko jsme my Češi od těchto témat. Nedávno si vzpomíná mě dokonce nějaká učitelka fyziky, která byla o málo mladší než já, svěřila pochybnosti o tom, jestli vůbec tento světec žil. A přitom je to člověk, kterého zná celý svět. Asi není žádný světoznámější český světec než právě Jan Nepomuk. Prožíval velký zápas a řešil problémy diplomaticky. A mně se líbí na to, že on dokázal rozlišit to důležité od toho nepodstatného, takže ten záměr krále podpořit zřízení plzeňské diecéze on zmařil volbou toho potvrzení volby toho opata z Kladru, tak bychom řekli, že on vlastně zavinil to, že plzeňská diecéze nevznikla. A to je přesně to téma, které on sledoval, že lepší je žádná diecéze v Plzni, než špatně obsazená. A to se mi líbí. A myslím si vůbec, že tento národ náš má z toho pohledu do minulosti oprávněná traumata, protože je tam vidět mnoho významných selhání na všech stranách. No. A ty politicko-církevní otázky jsme často řešili spíš klackem a násilnou formou a nebyli jsme schopni jednat diplomaticky, jako je to vysadit právě tohoto vzdělaného právníka a církevního mostáře. A proto má původně zvláštní úctu tento člověk, když se k němu stahuji. A ta kuriozita je, že vlastně ten klášter kladruský spravoval i toto území, protože to bylo území velká část západních Čech. I ta vesnice, kde mám bydliště Štěpánovice, je datována v seznamu majetku klášteru kladruského 1115. Tudíž jsme mnohem starší než Klatovi. Už jsme měli kostel a teda se. Takže to je taková okraj.
Chtěl bych tedy spolu s vámi se k tomuto svědci obrátit v té krátké modlitbě novény s tou profi touhou, aby se věci hýbaly dopředu správným směrem. Modlíme se. Hluboká čest, zbožnost a obratnost dobrého správce předurčila tě k úřadu generálního vikáře. Věrně oddaně jsi pečoval o církev vykoupenou krví Kristovou a za její záchranu neváhal svou vlastní krev vydat jako oběť Bohu příjemnou. Aleluja. Jako zástupce pastýře a učitele oddaně jsi svěřil svěřené stát se Kristovo, podoben věrnému ovčáckému psu vedl si oddaný, odhodlaný boj proti vlkům, již trhali jednotu tajemného těla Božího. Tak se bez ustání vystavoval mnohému nebezpečenství, ale Pán v tobě přivedl právo k vítězství a proto volám. Raduj se, zřítelnice očí biskupových. Raduj se, obratný správce hřiven svěřených. Raduj se, svědomitý pastýři stáce Kristova. Raduj se, vytrvalý dělníků vinice Pánovi. Raduj se, pokorný služebníků Boží Trojice. Raduj se, věrný učedníků dobrého pastýře. Raduj se, rozvážný synu církve Kristovi. Raduj se, Boha vojný soudce podle zákona Božího. Raduj se, oddaný služebníku oltáře Pána. Raduj se, pravý učedníku Kristova evangelia. Raduj se, statečný vyznavači jména Božího. Raduj se, spolehlivý svědku Pánova vítězství. Raduj se, svatým učedníku Jané, ochránce církve Kristovi. Bože, děkujeme ti za svatého Jana, který se stal vzorem kněžského života. Na jeho přímluvu prosíme, daruj nám svaté a moudré kněze. Děkujeme ti za biskupy kněze Jáhny v naší diecézi. Děkujeme ti, že jsi nám je dal a za to, jestli jsou, prosíme, posiluje a stále jim dávej svou milost, aby s pohledem upřeným na tebe dosáhli vítězství.